Čus, já jsem zpět s novým videem a dneska to vlastně bude takový video o vás. Jak jsem minule sliboval, tak dneska se podíváme na vaše nejlepší triky, na vaše nejlepší záběry, nejlepší skoky a podobné věci. Takže jsem docela zvědavý na to, co jste mi vlastně naposílali. Tak se na to půjdeme podívat. Hele, a než se podíváme na ty vaše videa, tak jsem si říkal, že by se mohl ještě udělat takový malý update o tom, jak jsem na tom vlastně teďka já, jaká je ta moje situace. Takže teďka je to vlastně nějakých 7 týdnů už od toho, co jsem si zlomil tu patu. A minulej týden, po 6 týdnech, když jsem byl na kontrole, tak mi konečně sundali sádru, měl jsem úplně klasickou sádru, což bylo fakt docela příšerný. Ale bohužel se vlastně zjistilo, že ta zlomenina ještě není úplně zahojená, takže ještě pořád to musím odlehčovat, neměl bych to zatěžovat a chodím teda normálně v oberlích. Ale na druhou stranu jsem mohl začít už dělat nějaké věci, z čehož mám velkou radost. Samozřejmě, jak vidíte, teďka jsem na kole a je to jedna z těch aktivit, která je na to docela dobrá, protože samozřejmě na tom kole se ta pata nezatěžuje. Takže vlastně poslední týden jsem mohl začít jezdit na kole, jezdím tady podél řeky, po cyklostezce, prostě úplně na pohodu 20 km třeba a to je jakoby pro mě v tuhle chvíli docela velký vítězství, protože samozřejmě kolo, na to jsem se těšil úplně nejvíc. Taky jsem mohl začít plavat, což je taky super, prostě rehabilitace a zase nějaký návrat k tomu pohybu. Každopádně příští týden bych měl jít na další kontrolu a doufám, že tam už to zase bude vypadat o trošku líp a že dostanu povolení k tomu to zase trošku víc zatěžovat a že se budu blížit zpátky k tomu ježdění, který mě samozřejmě zajímá úplně nejvíc, takže doufám, že to bude směřovat tímhle s tím směrem. Tak jo, hele, to je dost o mě a pojďme se už konečně podívat na ty vaše videa. Těch videí od vás mi přišlo docela dost, takže díky moc za to, díky všem, kteří jste něco poslali. Já jsem si vybral pár takových z mýho pohledu nejzajímavějších, takže ty vám tady dneska ukážu, ale pokud jste něco poslali, tak na závěr udělám z těch všech zbylých videí takový sestřih, takže pokud jste něco poslali, tak se nebojte a bude to použitý, dneska to tady uvidíte. Tak pojďme do toho. Jako první, na koho se podíváme, je Honza Los, který mu je 16 a je z Českých Budějovic. Je to kluk, který ho znám od vidění, takže jsem zvědavý na to, co mi vlastně poslal. Okay, tak tohle je samozřejmě slopestyleová trať Crankworx Innsbruck, opravdu veliký skoky, dokonce nějaký one hand a neck, takže to je hodně dobrý. Jsou to fakt velký skoky. Tady 3.6, taky v Innsbrucku velká a 3.6. Tak jo, hele, tohle to bylo hodně dobrý na začátek. Jak jsem říkal, ty skoky a ta trať v Innsbrucku je opravdu veliká, takže respekt, že jsi to naskákal dokonce s trikama, takže to byl hodně dobrý start, za mě dobrý. Další člověk, který mě docela zaujal, byl Ondra Cholevík, který mu je 18. A ten předvádí takovýhle flatlandovo street trialový věci. Docela mě překvapilo, na jakém setupu jezdí, má slopestyleový kolo, Specialized P Slope, je fakey nose manuál a Bunnyho Baro. Takže to bylo zajímavý, hlavně mě překvapilo, na jakém setupu ty věci jezdí. A docela by mě zajímalo, jestli jezdí i nějaký skoky, dirty, prostě takovýhle věci, protože má kolo spíš na to. A o to větší respekt, takový fakey nose manuál, to je zrovna třeba něco, co já absolutně nedávám. Takže dobrý. Hele, a teďka asi snad nejvyhrocenější video, který jsem dostal, který mi poslal Radim Kříva, který mu je 13 a psal, že jezdí spíš cross country. Pojďte se podívat na to, co mi poslal. Ten spot sám o sobě vypadá hodně dobře a vyslal takovejhle drop. Není to úplně dobře natočený, není ten úhel úplně ideální, což je škoda. Je vidět, že má fakt cross country takový kolo. Pevňáka, takovýhle obrovský drop, já myslím, že tady v půlce je to docela dobře vidět, že je to fakt vysoko.
a vidět, jak ho to rozhodilo na tom dopadu, ale udržel to. Takže to byl velký hrot, si myslím. A za to má Radim u mě tady triko, protože za ten hrot si myslím, že si to fakt zaslouží. Takže Radime, hodně dobře. Teď něco z úplně jiného soudku. Video, který mi poslal Lukáš Kadlec. Je to na bikrosový trati v Nižboru. Podívejte se. Manuál na celý třetí rovince. Naprosto bez problémů. A já tady tu trať znám. A vím, že ty boule jsou fakt hodně ostrý. Takže je to dost těžký to projet tím manuálem, udržet to. Lukáš naprosto bez problémů. Takže tohle to bylo hodně dobrý. To je čistá technika, jak jsem říkal. Dostal jsem docela dost videí od mladých kluků kolem 10 let a podobně. A nejmladší tentokrát byl Honza Prášil, který mu je 7 a poslal mi takovýhle video. Předpokládám, že domácí setup, takovýhle skok někde na zahradě, naprosto bez problémů. Klidně by to mohl mít i trošku delší, to vypadá. A toho si vážím, že jsem dostal videa i od malých kluků, protože to vždycky rád vidím, protože jsem rád, že vidím, že mladí kluky baví jezdit na kole a baví je bej venku a zkoušet něco nového. Takže to je super a za to Honzovi mám pro něj tady aspoň ponožky, protože ponožek není nikdy dost a zasloužil si takovouhle aspoň malou cenu za to, že mi poslal tohle video. Předposlední, koho jsem si vybral z těch videí, je pražský kluk Pavel Zoubek, je to kluk, který ho znám a poslal mi takovýhle video na velkým freeridovým kole. Bar spin naprosto bez problémů, tohle je docela dlouhý skok a dělat bar spiny na tom velkým freeridovým kole je vždycky docela těžký, to přední kolo je těžký, velká vidlice a pro Pavla naprosto bez problémů, takže hodně dobrý a díky moc za to, že jsi mi poslal tohle video. A to nejlepší nakonec, tohle video mi poslal David Kestl, který je z Karviní. A pojďme se na to podívat, protože tohle fakt stojí za to. Že už docela velký skoky, backflip tail whip, naprosto na čistotu pochytaný na pedály, X-up na bone logu a 3 shade bar speed na dalším skoku. Takže taková slopestyleová lajna, docela už velký triky, všechny za sebou v lajně a tohle to fakt stálo za to. Takže tohle to bylo dneska za mě to nejlepší video, který jsem dostal a samozřejmě David si za to zaslouží taky nějakou cenu. Mám tady pro tebe samozřejmě ponožky a triko Dirt Omen. Takže díky moc za tohle to video a jak jsem říkal, tohle za mě bylo dneska to nejlepší, co jsem od vás dostal. Tak jo, to už je pro dnešek všechno. Já díky moc všem, kteří mi poslali nějaké svoje videa. Fakt si toho moc vážím a vždycky rád vidím i to, jak jezdíte vy na druhé straně. Já doufám, že vás to bavilo a já se budu těšit zase u dalšího videa a doufám, že co nejdřív už budu taky zpátky na kole. Tak jo, hele, díky moc, mějte se pěkně a vidíme se zase příště. Čus!
ty piče, tam to